Ahoj, vítám vás u dnešního videa, tentokrát za 30. týden těhotenství. Já nemůžu uvěřit tomu, že už mám 3/4 za sebou a jak je tam ta trojka na začátku, tak už si začínám fakt uvědomovat, že za chvilku je to tady. A je to fakt jako neskutečný. Já momentálně mám teďko ty týdny takový fakt jako stereotypní a stejný ty dny, protože vlastně přes týden jsem sama doma. Přítele mám pryč, vždycky přes týden jezdí jenom na víkendy a já se vlastně ráno probudím, udělám si snídaní a jdu něco dělat tady v bytě, jakoby nějaký jednak provozní úklid a dávám prostě dohromady jakoby ty části bytu, jakože kompletně skříně a tak no. Připravujeme ještě jednu místnost na malování, kterou chceme stihnout vlastně, když se malá narodí. To teda není jakoby dětský pokoj, ale je to pokoj jakoby pro hosty. Ale chceme ho vymalovat a chtěli bychom to stihnout do toho prosince. Takovou neduhou, která mě jakoby provází, je to úplně normální, já se to vůbec nezlobím, je to, že já začnu uklízet, vydrží mi to zhruba tak půl hodiny a začne mi tvrdnout bříško, takže si musím na chvilku odpočinout. Ale pak normálně zase vstanu a funguju dál, ale když prostě to tělo si řekne, že chce trošku si dát jako horaz, tak si na chvilku sednu, dám si nohy nahoru a je to potom v pohodě. Jinak co se týče jakoby nějaký fyzický stránky, tak se cítím naprosto perfektně. Krom toho, že se vždycky kolem druhý ráno probudím a třeba 2 hodiny nemůžu spát a pak třeba jsem schopná spát do 9, což jakoby u mě není jakoby moc zvykem, já vstávám třeba kolem 7. Takže prostě tak, takže si dám vždycky takovouhle pauzu a dost často to dopadne tak, že si musím dát v noci něco k jídlu, protože samozřejmě jak to tělo se probudí a teďko chvilku bdím, tak mám jako potom hlad, ale vždycky si dám fakt jenom něco malého, ne, že bych jako vymetla lednici, to ne. Co se týče nějaký jakoby mají psychický nálady, cítím se naprosto perfektně, zblížícím se prosincem, nebo jako tím termínem porodu se na to těším víc a víc. Je to možná tím, že nevím do čeho jdu, ale já se fakt jako by tím nějak nestresuju, že by to mělo být nějaký špatný nebo to. Takže se na to hrozně těším a už se těším, až malinká bude spínka tam v postýlce a bude tady s námi. Jinak tenhle týden jsem si pro vás připravila takový téma, jak jsem avizovala v minulém videu, a to, co budu nosit v přebalovací tašce, tak se na to pojďte podívat. Já bych vám tento týden chtěla povědět něco o tom, co budu nosit v přebalovací tašce, a chci vám tak nějak přiblížit její obsah a jakou vlastně mám a tak. Věřím tomu, že se to třeba ještě změní, samozřejmě podle potřeb mě i malý, ale takovej ten základ, co mám teď připravený, tak bych vám ráda chtěla ukázat, tak pojďme na to. Takže přebalovací tašku mám takovouhle hnědou, už jste ji mohli vidět vlastně v minulém videu, kde jsem vám ukazovala ji jenom tak v rychlosti, protože ji mám položenou jakoby tam v postýlce. Stála mě asi 1100 korun, je opravdu veliká, myslím si, že pro ty naše potřeby úplně bohatě to stačí. A vlastně tuhle barvu jsem si zvolila, jelikož máme ten bílo-hnědej kočárek, obrázek můžete vidět teďkon. No a pojďme se teda podívat dovnitř, co tam máme. Tady ta přední kapsa, kde je vlastně takovýhle detail jakoby našitý hvězdy, to se mi moc líbí, já jsem ujetá na hvězdy. Tak tady to bude taková moje osobní kapsa, vlastně místo kabelky, momentálně tam mám hozený jenom krém na ruce, pak tam mám gumičky a sponky, protože já jsem úplně neskutečný ztrácač gumiček a jelení lůj a mám v plánu tam samozřejmě nosit klíče, telefon, doklady a tak, jenomže já tenhle tašku ještě nepoužívám, takže tam mám zatím jenom tyhle ty věci takhle. Takže to je tahle první taška, teda první kapsa. Když se podíváme takhle do té velké kapsy,
Tak to tam vypadá naskládaný zhruba nějak takhle, ale já vám to ukážu v dalším záběru, protože byste tam toho moc neviděli. Jako příslušenství k té kapse, tašce byla tato přebalovací podložka a ještě takhle termoobal na lahev, který nevím, jestli budeme úplně využívat, možná spíš jako pro mě než pro malý. Ale tohle to mi přijde hrozně super věc. Ještě jak to ladí k té tašce a já vám to ukážu. Tak vlastně takhle to vypadá a když to rozepnu, tak je to takováhle krásná přebalovací podložka a já v ní mám zabalenou ještě mojí, jakoby ne jednorazovou, právě že ne, podložku na přebalování, která je pratelná a může se využít i jako nějaký třeba podsedák, když si budeme chtít někde sednout, třeba já nevím, plác na lavičce nebo v parku na trávu nebo něco, tak je to takový jakoby malej podsedák. Připadá mi to hrozně praktický, takže tohle to by byla takhle přebalovací podložka. Další věc, kterou v přebalovací tašce mám, tak je tenhle plenkovník, který mi ušila moje úplně skvělá kamarádka Klárka, za což jí moc děkuju. A teďko vám ukážu, co se tam nachází. Takže plenkovník je takovejhle růžovoučkej se sovičkou, já jsem ujetá na sovičky, což mě Klárka úplně vystihla. Tak a tady v té části jsou vlhčený ubrousky, který já na malou nechci teda používat, ty spíš budou pro mě. A tady vlastně v téhle kapse tak jsou zastrčený a připravený plenky, takhle dvě připravené plenky. Takže to je takhle plenkovník. Vlastně tři věci, které mi v tom plenkovníku chybějí, tak jednak perlan, který jakoby budu mít místo vlhčených ubrousků, a dvě, ty mám jakoby v kapsách jako v tom přebalovací tašce, protože kdybych to do toho narvala, tak už to bude takový, jako že se to bude dáblivě zapínat a je to vlastně, tohle vlastně bych si mohla hodit asi do té přední kapsy, je to desinfekce na ruce a emulze na zadeček, takže to ještě hodím potom k tomu plenkovníku. Další věcí, která si myslím, že je takový must have pro přebalovací tašku, jsou látkový plíny. Jedna je takováhle pěknější a jedna klasická bílá, prostě látkovky. Víte, že já si na ty hračky pro Mimčo moc nepotrpím a že jich ani moc nemáme, ale co prej se malým dětem líbí, tak jsou nějaký různý černobílý věci a já mám tady takovýhle šustítko, který má na sobě takhle různý stužky. Prej to miminka zajímá, takže to budu mít taky hozený v přebalovací tašce. A asi takovou poslední věcí, kterou tady mám, tak prostě, aby kdyby byl hlad, tak tady mám takhle dvě myslitičky a takovýhle ty srdíčka mysli. Prostě jenom tak na rychlou sváču, kdyby jsme se někdy třeba zdrželi a mamka měla hlad, tak takže tak. Malá samozřejmě nic potřebovat začátku nebude, ta bude mít mě na papání, takže si myslím, že to je naprosto dostačující a čas ukáže, co ještě do té přebalovací tašky přihodíme nebo co třeba vyřadíme, že to bude nějaká zbytečnost, ale myslím si, že tam toho mám tak málo a tak poskromnou, že si myslím, že tam žádná zbytečnost ani moc není. Klidně mi dejte vědět do komentářů, jak si myslíte, že to mám třeba poskládaný. Tak to by bylo k přebalovací tašce asi všechno. Já jsem za tenhle nákup strašně ráda, myslím si, že byla i za docela dobrý peníze. A pojďte se podívat, jak je na to malá. No a co by to bylo za těhotenský deník, kdybych vám neřekla, co se děje s miminkem. Mám tady zase opět tak, takže jdeme na to. Vaše miminko už zaplňuje většinu dělohy, od tohoto týdne budete na vyšetření do prenatální poradny chodit minimálně každé dva týdny. Dýchací pohyby vašeho miminka jsou rytmické a jeho kostra je stále pevnější. Miminko měří asi 40 cm a váží 1,3 kg. Jakože cože? Já úplně nechápu, kam se to do mě vejde, protože
mně nepřipadá, že bych to bříško měla úplně nějak jako extra veliký a fakt nevím, kde ta malá tam jakoby je, ale jako evidentně má ještě dost místa, protože cítím, jak se mi přetáčí a tak, no. Kostní dřeň převzala krvetvorbu, sílí vlásky a stále rostou nehty. Zvětšil se také tlak na podbříšek a pánevní dno. Dřív je pořád stejný, prostě chodím asi o půlku tolikrát víc jakoby na záchod, ale jako není to nic hroznýho. Převážná část miminek je nyní již ve správné poloze, tedy hlavičkou dolů. Je to nejbezpečnější a nejméně riziková poloha pro porod. I v případě, že bude vaše miminko v poloze koncem pánevním, je stále šance, že můžete rodit normálně. No a když už jsme u toho, tak vám ještě ukážu bříško, jak vypadá ve 30. týdnu. Momentálně takhle. Není to nic, si myslím, hroznýho. Přítel, když jsme teď byli na procházce, tak já jsem na sobě měla nějakou mikinu a on říkal, že to na mě v podstatě není skoro ani vidět, jo. Takže jak já nevím, jako já si myslím, že to vidět je, ale to břicho nemám nějaký úplně extra velký. Já si myslím, že to by pro tenhle týden stačilo. Řekla jsem vám tak nějak všechno, co jsem chtěla. Tenhle týden jsme ještě postavili přebalovací pult a o tom vám natočím něco v příštím díle za 31. týden. Takže se mějte hezky a ahoj!